Počkej, počkej, počkej. Proč tam dáváš ten dislike a píšeš ten hnusný komentář? Tohle video je sponzorovaný a dostanu za něj peníze, ale musíš pochopit jednu základní věc. Jestliže z tohohle videa dostanu peníze, tak ty peníze vložím do techniky. A když ty peníze vložím do techniky, tak mi to pomůže v budoucí tvorbě. A čím hlavně se zaujímá moje tvorba? Brawl Starsem a Supercell hrama. A to je to, co ty chceš, ne? Výborně, tak jo, tak jsme se dohodli. Vítám vás u hry Minion Masters. Přemýšlel jsem, jak to vykompenzovat a jak to udělat tak, abyste s tímhle videem měli co nejmenší problém a abych vlastně tím co nejméně zasáhl svoji klasickou tvorbu. A udělal jsem to tak, že tohle video vychází navíc. Což znamená, včera jste viděli video z Brawl Stars, předevčírem nebo kdy vyšlo video z Brawl Stars a zase v příštích dnech vyjde video z Brawl Stars, což znamená, tohle video nijak nic nenarušilo, je to jenom navíc, pokud tě zajímá, tak se na ně koukej, pokud ne, tak to vypni a počkej si na Brawl Stars. Takhle jednoduchý to je, já si myslím, že to je férový, nic lepší už pro vás asi udělat nemůžu. Jak jsem říkal, dnešní video se týká hry Minion Masters, to je taky název téhle hry. Tahle hra se hraje na kompech, je to něco na styl Clash Royale, jak jistě znáte. Má 94% kladných hodnocení na Steamu, což si myslím, že už svědčí o něčem, že to asi nebude úplný trash. A jak jsem říkal, nevím, jestli jsem teda říkal, jestli ne, tak to ještě dořeknu jako poslední poznámku. Nechci vám ukazovat něco, co by se mně samotnému nelíbilo, nebo spolupracovat s někým, s čím bych nesouhlasil. Jako peníze jsou fajn, ale nechci se zase úplně zase loutit a ukazovat tady nějaký hnusy. Tuhle z tu hru jsem si zkoušel, mám na ní nahráno snad hodinu dvě ještě předtím, než jsem vůbec zapnul celý tohle z to video. A hra se mi líbila, hra se mi zdá fajn, hra se mi zdá super. A jako musím říct, že jednou jsem ji zapnul dokonce. Jenom protože jsem se nudil a chtěl jsem si ji zahrát, takže myslím si, že už to o ničem taky svědčí. Tyva, já tak melu, tyva, já vím, že se chcete dostat k tomu gameplay, já taky. Dejte like, přihlašte odběr, zakupte merch, který najdete pod prvním odkazem v popisku, klasický plug, ten musí být. Jdeme hrát. Dovolte mi, abych vám představil menu téhle hry tak jako ve zkratce, zrychleně. Na horní části obrazovky se nachází deck, který si skládáte. Na levé straně se nachází Power Towerka, do který vlastně vložíte tokeny, získáváte různé karty, řekněme. Tak tady si prostě točíte, je to taková loterie, řekněme. Tady pod tím se nachází různé questy, které můžete plně dostávat za to odměny, ať už to je třeba, že si máte dát právě že team battle nebo udělat něco během hry a takovýhle, tak za to dostáváte odměny. Vlevo dole různý nastavení, grafika, všechno tohle s leaderboardy a takovýhle věci. Pod tím různý módy, jako máte team battle, samozřejmě hra s nějakým vaším kámošem. Draft, kde podle mě odhaduju, vybíráte karty náhodně, dostáváte je. Stejně jako tomu bylo v Royalku, jenom usuzuju. Potom různý challenge, expedice. Na pravé straně zase váš profil. Jak můžete vidět, já už jsem level 12. Různý customizationy a tak. Jsem si jistý, že celou tuhle tu hru pochopíte během minuty, protože je to naprosto snadný, i přesto, že to teď vypadá dost složitě. Už jenom to meníčko. První věc, co ale dneska uděláme, je, že si koupím nějakou legendary kartu. Pokud to yes, je tady ta možnost, je tady ta možnost. Mám nějaký rubíny. Tuhle tu hru fakt jako kompletně předělávám, ale budu tomu říkat gemy, protože jsem na to fakt hrozně zvyklý, říká se mi to líp. Takže máme tady nějaký gemy a koupím si za 1250 gemů v shopu legendary kartu. Samozřejmě těch karet je v téhle hře strašně moc a já se v nich pomalu ani nevyznám, ale beru to tak, že legendary karta bude nejspíš dobrá karta. Takže to uděláme. Potvrdím to, dám tam 1250 pohárku a dostal jsem Crystal Elf spell. Dostal jsem legendární spell, což pokud se nemýlím, tak ve svém decku mám jenom jeden spell, tak tam přidáme ten novej. Vyměníme ho místo fireballky. Ne, to asi nemůžu. Tak to zahodím takhle. Takhle to uděláme. Průměr mýho decku je 4,8 many. Zase budu tomu říkat elixír. A já doufám, že mě vývojáři týhle stý nebo kdokoliv nezabije, ale budu tomu říkat po svém, abych tomu rozuměl. Pouštíme se teda do bitvy. Je to šílený, ale mám asi 16 FPS, tak jako doufám, že se to rozjede, protože samozřejmě před natáčením nebyl problém, ale tahle ta stará helka by potřebovala upgrade a to je asi jeden z důvodů, proč taky tohle video dělám, že jo. Jsem si jistý, že mě chápete. S tím, že jak můžete vidět, vlevo dole máme tady možnost ze 4 karet. Jak si nabíjíte manu nebo elixir je naprosto jednoduchý. Jedna vaše trupa musí projít... Vaše trupa musí přejít přes most a jakmile přejde přes most, most se rozsvítí modrou barvou, modrá barva je vaše a pak se vám nabíjí tady dole vlevo tenhle ten panílek, kde máte různé výhody během hry. Pokud přejde nepřítelová jednotka přes most, tak se most rozsvítí červeně a zase se nabíjí ta jeho strana a jeho různé abilitky. Teď jsem dostal level up a máme tady nějaký spell, jsem fakt zvědavý, co dělá. OK, to jsou arrows.
To bylo docela hustý a zjišťuju, že můj deck má nějak moc spelu. A hodíme mušketýra, což pokud se nemýlím, je zrovna legendární karta, na kterou jsem dost pyšnej, protože je to skvělá karta. Tady jde nějaký skeleton proti nám, naštěstí můj dráček si s ním poradí. Jeden most svítí červeně, jeden most modře, tak rozsvítíme modře i ten druhý. To bylo velice snadný, mušketýr neměl problém. A teď se mi to tam teleportlo. Jsme teďka docela vyrovnaný, oba máme nějak tak ten život plnej, takže zase jako nic extra se teďka neděje. A já třeba nemám nejmenší ponětí, jestli mám v téhle hře dobrý deck. Berte to opravdu tak, že jsem strašný pleb. Rozeznám nějaký karty, vím prostě, že máte dát tanka nějakou heavy troopu, za to dáte něco slabšího, prostě jako support. Takový ty základy vím, jo, ale to je tak všechno. Rozsvítíme si zase mosty, ať se nám tady nabije třetí schopnost. Hodím fireballku, nemám vůbec dobrý odhad, no. Tak jsem trefil jenom půlku toho, co jsem chtěl trefit. Tak jo, budeme potřebovat mušketýra zase, protože už je tady docela zmatek v tom. Oba mosty svítí červeně, to se mi nelíbí. Teď použijeme tuhle heavy troopu. Budu se muset postupem času učit i názvy, samozřejmě, jo. Jinak doufám, že vás tato hra bude bavit, pokud ne, samozřejmě můžete to napsat, pokud se vám líbí, nebo ji znáte dokonce, tak mi o tom určitě taky dejte vědět. Hodíme další spell a pak ještě jeden spell klidně. Ať to tady sviští. Použijeme tuhle stu, já jí říkám lučišnice, i přestože to lučišnice není, tak prostě teleportuje se a já vím, že to archerky nedělají oběžně, ale prostě střílí na dálku, tak já v tom musím mít nějaký přelet a tahle hra je opravdu složitá, co se karet týče, jinak co se jako gameplay týče, tak to zase tak složitý není, prostě máte za úkol zničit vašeho nepřítele jako první. Použijeme tohle bastarda obrovskýho, to je třeba naprosto skvělá karta, jo, on běží. Je pomalej, ale jakmile dá ránu, tak je prostě úplně, tak je po srandě, tak je po všem. A pokud jste si všimli, pořád jsem v jedné bitvě, která běží už 4 a čtvrt minuty. Není tady žádný limit. Prostě musíte vyhrát. S tím, že ale postupem času se nabíjejí ty vaše mosty a jakmile se vám odemkne i ta čtvrtý kolečko tady, tak to má za následek to, teď nestíhám. Tak to má za následek to, že všechny XPčka získané z bitvy se přemění na elixír, což znamená ten elixír sviští takhle tam fakt jako jezdí nahoru, jako fakt takhle rychle, jo. A pak je hrozně, ta hra se zrychlí a prostě má to za následek fakt rychlej konec všeho. Což jako teďka jsem pocítil, že se ta hra taky trošku zrychlila, jo, i když nevím čím to je. A zjistil jsem, že fakt musím změnit svůj deck. Každopádně hru jsme vyhráli, byl to dlouhej pětiminutový boj, dáme si ještě jednu. A jako to bude asi poslední hra, protože to je totiž vždycky strašně nadlouho. Máme tady common chestku, s tím neočekám vůbec nic parádního. Jo. Další spell, mám jich totiž málo. Nemám nejmenší tušení, kolik je vůbec týhle z té hře trupu, jo. Tak jestliže má 2, 4, 6, 8... 6 hours later. Kolik je 12x 13? Day 2. Nemám tušení. Day 3. 156. Počítejte karty, co mám já, tahle hra má 156 karet. To je třeba brutální, jako Clash jich mělo 80. A vím, že každý, kdo prostě začal tu hru hrát, tak měl prostě strašně moc týdnů, ne-li měsíců problém zapamatovat si všechno, takže já jsem tady úplně ztracený, fakt tady úplně totálně. Jdeme si dát teda další bitvu, poslední bitvu dneška. Tu první bitvu jsem vyhrál, to mi stačí ke štěstí. S tím, že ideálně, pokud máte někdo větší zkušenosti s touhle hrou a chcete mi třeba dát dokonce i nějaký tipy, tak neváhejte a napište mi to dolů do komentáře, protože to budu všechno číst. Tak třeba samuraj, týpek to teďka krásně, já jsem si nevyndal ten spell z toho deku, takže mám tady full spell deck pomalu, skvělý. Týpek to tady hezky splitnul, aby obsadil dva mosty, tak já to udělám taky. Mám pocit, že jsem ze svýho deku vyndal snipera, kterýho jsem tam ještě před ještě před videem měl, což mě docela mrzí. S tím budu muset něco udělat. A tohle z toho mi připomíná skleška Skeleton Army, trefím to? Yes, už mám lepší odhad, tohle to byl třeba úplně skvělý efekt. To jsou třeba věci, které v Clashku nevidíte, jo. Je to samozřejmě hra na kompy, je rozšířenější, obsáhlejší a má mnohem víc možností, jo. Máme velký bráchy teďka, ty jsou za 10, takže prostě to je taky karta jako svině. Proč mi jde nějaký Sparky, nemám vůbec tušení, co to je, ale mý bráchy to zepuje, nelíbí se mi to. On mi šípnul tyhle z ty obry. Dobře, teď dal toho velkýho von, právě že, to je ten, co etekuje pomalu, ale když etekuje, tak je to fakt jako brutální, jo. S tím, že podpořím to tady nějakýma spellama teďka, jakože musím říct, že tady ten týpek je o dost horší než ten předchozí, jak se na to tak koukám. Hudba se změnila, všechno je takový dramatičtější, ale tahle bitva trvala jenom minutu a půl a já jsem toho týpka totálně rozsekal. Wow. Hezký, hodně hezký. Beru zpátky to, co jsem říkal, dáme si totiž ještě jednu bitvu, protože přece jenom potřebuji nějaký materiál, ze kterého tohle video budu stříhat, aby mělo aspoň těch 15 minut, což si myslím, že je na let's play ideální délka, i když to většinou nedodržuju. 12-13 minut a jsem vždycky spokojený. A vy taky, protože let's play nemůžu mít 5 minut. Takže nejspíš poslední bitva, jdeme do ní. Zase jsem zapomněl vyměnit ten jeden spell. Nechci full spell rock, prosím. Já bych byl o tolik lepší, kdybych tam dal tu jednu kartu, kterou si tam chci dát. Prsty připravit na Q, V, E a R.
to máme samuraje. A na druhou stranu dáme tyhle ty bombiče, ty zepujou taky, ty jsou taky nějaký električnější. Tu jo, týpek tam, čuk tam dobře rozjel. Mně se třeba ta hra strašně líbí vizuálně. Jakože opravdu, když si zvednete tu grafiku, kterou mám ještě teďka sundanou, protože se mi to video sekalo i teďka. Mi to běží asi jenom na 30 fps, což je hrozně málo, do příště to zlepším, přísám. Tak prostě ta hra je hrozně hezká. To bylo tak hezký. Ten efekt toho meče, ale jako je to Kde je můj drak? Halo? Kde mám draka? Co jste mi udělali s drakem? Šipy se asi povedly. Okej, okay, to mi sebralo pár stovek, to se mě jako docela dotklo. Doslovně dotklo. To mě jako docela štve. Typek tam udělal nějakýho dalšího obra, já vůbec nevím, co s tím mám dělat. Našetřím se těch 10 a pošlu tam velký bráchy na to. Ty brďo, nějaký kanon, ale jak on jede? Jak on jede? Cože? Halo, potřebuju elík. Potřebuju elík. Já jsem to asi hrozně posral. Ne, dobrý, bráchové se s ním poradí snad. Prosím. Že jo, že se s ním poradíte, kluci. Já vím, že jo, že to zvládnete. Jo, dobrý, odsunuli si ho od té towerky, jsou šikovní. Ale to letící, to co mi tady právě teďka snajplo moji, co s tím mám dělat? Bylo to k něčemu ten spell za těch 5 elíků? Já se totiž bojím, že ne. Ne, neotáče se na mýho draka, podívejte, jak půjde dolů ten drak, jo? A je pryč. Není, prostě, ne, on tam nikdy nebyl, že jo? Jako tohle z toho docela slušně projíždím, protože já vůbec nevím, co s tím mám dělat, já ty karty neznám. Tak jo, čas něco udělat, pošleme tady toho obra. Tady to šípnem ten kanon, protože prostě nevím, co lepšího na to dát. Možná to pomohlo na chvilku. Tohle je tak špatný. To jsem tak moc pokazil. Rozdělíme tyhle mosty, možná, že to rozsvítí ty mosty. To by museli přežít, pochopitelně. Všechno by bylo lepší, kdybych uměl ty názvy. Já vím. A fakt jsem nezjistil, co dělá tohle to kvéčko. Já to zkusím ještě jednou. Krystal nějaký. Jo, kde je mých 5 elixíru? Já už jsem jistý. Já už jsem fakt jistý v tohle tom. Já už se na to nechci koukat. Dostal jsem strašně na prdel. Tohle to by teda bylo video z Minion Masters, doufám, že se vám líbilo. Pokud byste chtěli další, tak samozřejmě tím, že napíšete nějakou blbost do komentáře, to nezlepšíte. Chci konstruktivní kritiku. Ať už se vám tohle hra líbila nebo ne, máte na ní odkaz dole v popisku, tak se nezapomeňte kouknout, můžete si ji stáhnout na Steamu, připomínám. Což jsem asi zapomněl říct na začátku, je to dost podstatný, hra je zdarma, ok? Hra je zdarma na Steamu, můžete si ji kdykoliv stáhnout, což je asi pochopitelný, že na to nebudete mít zákaz, že jo. Pokud vám to mamka nezakáže, tak z tuhle hru klidně stáhněte. Chtěl vám poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte jí samozřejmě, nezapomeňte pozitivně ohodnotit, protože budu jedině rád. Samozřejmě v podobě lajku, odběru, komentáře nebo zakoupení merče. Já se na vás těším zase příště, mějte se krásně, bude to Brawl Stars a ahoj.